Okej. Jádro v skutku nejede. To znamená, že ho budeme muset co nejrychleji napumpovat. Všichni vás zdravím u dalšího dílu z Black Mesa. V minulém díle se nám povedlo dostat konečně semka do Lambda komplexu. A dneska se očividně budeme pokoušet zprovoznit reaktor. Takže to je jediný způsob, jak se dostat k vydátorskému týmu. Hello there. Yep, to jsem já. OK. Takže musíme zaplavit obě dvě pumpy. Jo. Musíme zaplavit obě dvě pumpy. A tím zaplavíme jádro. A musíme kolem něho proplavat. Máte velký štěstí, že to ty fucking videa stříhám, protože jsem už teď tím jasný, že tady v této pasáži budu stakli minimálně na hodinu. Shit. Tak, chladící nádrž číslo 2. Tak, pokud se nepletu, tak odsud se ještě přímo nikam nedostaneme. Ale můžeme tady projít. Rád bych podotknul, že tady tohle je asi moje nejméně oblíbená část celé Black Mesa. Tady tohle ta údržbářina. Tak. To by měl být první train cap teda. Ten teda zůstane nahoře. Co? Takhle jsem právě v podělný textuře? What the hell? Fajn, no tak plazu po svých. Proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? Tak, tady máme pumpu. Takže to máme celý první tank a pumpu hotovo. No a pokud když tady něco zprovozní, tak se smíká nařenou 4000 nemáků. Vítejte v Lambda laborkách. To stuž. To je skvělý. Zase to na jednu za během několika sekund. Ne, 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 ne. Ok, to není úplně lepší situace. Dobře. Musím si dát extrémní pozor, protože tady jsem na dva hity tak zhruba. Teď už na dva hity, to bylo na škrábnutí, tyjo. OK, padám odsaď. Takže, celá první sekce hotová. Teď se přesuneme na sekci druhou. To je tudy. Tuky tuk. Tak, tady to nefunguje. Třeba to tak musím zase se dostat úplně dolů a otevřít tam nějaký drain, který se dá líst nahoru. Wait, kde se ještě něco musí aktivovat podle mě nahoře.
jinak by tady nebyl podívaný žebřík k tomu. A ne, ok, to vede dolů. A jsou tady zásoby, takže se nestěžuju. Au. Tu jdu. Tak. Tu jdu dolů. A tady není tlačítko. Ok, takže asi prostě půjdu k pumpě a se to nějak zázračně rozjede, nebo nevím. Wow. Vypadá to, že vláda semka furt sype ty mortáry. Neodbitní bastardi. Tak. A tam musím jít zaktivovat pumpu. A nemám klid. A co je zapnout? Tam musím ještě něco aktivovat. Podělejte. Tak, to je aktivováno. Padej. Ok, by to už mělo víc provoznit. A jsme online. Teď se vrátím za panem vydátorem. Že se jim neportujou i do ty jejich basky tam. To bylo poměrně nepříjemné. Aha, skvělý. Brachor, chci nic říkat, ale máme tady společnost. Catch a break, vole? To ti stačilo jednou vystřelit, bro? OK. Fajn. Takže teď musíme proplavat trubkou k tomu hlavnímu kóru. A aktivovat ho a... teda zaplavit to jádro a okamžitě se dostat do těch laborek. Ten chábr bude se mnou. Všechno aktivováno. Zuru k jádru. Oh fuck. Jeden boys. Aha, ok, mě to moc nevydržel. Skvělý. Ježiš, kolik tu je? Nice. Byly zásoby. Zhůru do jádra. Všechno aktivováno. Můžeme mít. Ok, ještě pauzička na nadechnutí. Jedem. Caution, caution. Tady máme jádro.
Pokud se nepletu, tak tady tohoto jádro je vlastně produkuje nebo napájí všechny ty teleportační laborky tadyhle v Lambda komplexu. Co si přivedli kamarády tady? Nedaj si pokoj. Bum. Nevím, jestli je toto úplně nejbezpečnější pracovní postup, ale... Vzhledem k tomu, že nemáme na výběr, tak... Co jiného tady můžu dělat? Horší je to, že jsem tady momentálně tak na jednu ránu. Freeman si tady potom zaslouží pěkně dlouhou dovolenou. Oh, shit. Ne. Že oni si to nedají pokoj. Zdrej, Freemane! OK, tudy asi, hádám. Shit! Možná stojí za zmínku to, že pokud je ten Lambda tým mrtvej, tak jsme právě uvězněni v Lambda laborkách s napůl vybouchnutým reaktorem. To je asi v klidu. Dlouho jsem nebyl v zoo. Rád se tam ze spodu ledově kouknu. I když se mě exponáty pokouší zabít. OK. Toto budou ty teleportační laborky. Že se s ním může políbit řiď. Vyzkoumali jsme teleport ještě dlouho předtím, než oni se vydali na měsíc. Halo? Oh shit. Raketomet ne. Vlevo nebo vpravo. Co pak bude jackpot? OK. Takže teď co musíme proskákat celý podělaný reaktor. To bude zábava. Lop. Dobrý. Musím se načasovat. Tak. Teď. Ten asi nevypadá úplně stabilněji. Co takhle tenhle? To byl ten správný. Jedny dveře.
Dobrý, ale voda se sem dostala, takže to jsme očividně udělali správně. A ty do toho prostě asi skočíme? Jop, protože jsme na druhé straně. Stanice pro zacházení za zadními materiály. Oh. Přiznám bohu, jestli mi takhle po celé té cestě, co jsme se sem uráčili, mě zastřelíte, tak fucking udělám salto. Děkuji. Yep. Vítejte v teleportačních laboratořích. Jsme konečně tady. Takže, celá tady tato stanice je zásobovací depot pro výzkumný tým, který byl poslaný na druhou stranu skrz portál. Byl poslaný do dimenze těch mimozemšťanů. Teď už vám můžu teda prozradit, že ta dimenze se jmenuje Zen a už na nějakou dobu děláme výzkumy. Dovezli jsme tam ten krystal, který začal v podstatě celý tady ten incident. Problém v tom, že všichni členové toho survey týmu, který prozkoumávali tu nepřátelskou dimenzi, ten Zen, tak nějak tak postupně odcházeli a už se nevraceli. To znamená, že všichni lidi, kteří se dostali na druhou stranu, asi dost možná poté nepřežili v té nepřátelské dimenzi ve Zen. A oni nás tam teďka chtějí vyslat s nadějí, že budeme mít trošičku lepší štěstí. Ok, právě jsme dostali takový malý jetpack. To budeme v Zenu potřebovat, protože no, řekněme, že ta dimenze je hodně oskákání. Důvod, proč nás tam právě teďka vyslali, je kvůli tomu, že od chvíle, co ten experiment s tím krystalem započal co tady tuhletu katastrofu, tak zjistili, že na té druhé straně je nějaké stvoření, které udržuje spojení mezi naší dimenzí a jejich dimenzí a koordinovaně sem všechny ty mimozemšťany posílá.
Takže my teďka na druhou stranu jdeme, abychom tuto věc sejmuli. A tím ukončili celou invazi. Vláda o tomhle všem samozřejmě věděla, ovšem dřív než se k těm laborkám chtěla dostat, vel, viděli jste sami, jak měla potíže. A oni nám momentálně se aktivují portál, který nás na tu druhou stranu dostanou. Dobře, dáme do toho portu lézt dřív, než se úplně nastartuje, jinak by nás to mohlo roztrhat na cucky.